a žáci jdou do světa. Guláš, pivo, trumpeta. Slunce stoupá oblohou, zelenají se volše, kde kdo už je na nohou, kůrovec kůrukouše. Nad hlavou nám letí včelí roj, a kde si hluboko v nás šlape šicí stroj. Před námi je hotel. Tak kam pak jedeme? Jedeme na toho, na šlapy, jde Nevyklová. Mašetničku. Mým výfukovým zamlžený svět uprostřed šňůry vozu pomaloučko před. Výlet rodinný se koná právě dnes, mý děti chtějí vidět, jak vypadá les. Už jsem byl s nima skoro všude, a děti louděj, táto, kdy už ten les bude, co pak já vím. Dívka v informací, když jsem se jí ptal, řekla někde jistě bude, musíte jet dál. Snad na Moravě, nebo u Semil, podle tajné zprávy ještě kousek lesa zbyl. Proč místo lesa moje děti nechtěli naštívit třeba spát do smetí, těch máme dost. Půjčovna lodí v Nevyklově. Na Nové Živohošti. Han, tak sorry. Hele, a ty. Je od 10 hodin večer. Dobře, a každý den? Každý den. Já si myslím, že to jsou hodně rozvětšení. Tu bude kondice, pánečku. Tadyhle otočíme, tady, tak otračejte tady a zase dolů. Jedem. Aby se vám dobře večer spalo. Radečku, jako večer svěží v jednu... No ještě, paníčko, máme a uklízení, takže jenom ten desnic uklízení a... Tady hromádky. Celý město tady. Takže tady je vlastně takovej apartmánek malý. Tady. A
tady je taky. To je hezký. Tady je domeček. A tady je domeček. To je nápaditý. A tamhle je ten chodíček malinký. A stromy dělal Nikita. A pozoroval čerty, jak chrastí řetězama a vylazujou jazyky. Ale Kájo řekl zklamaně Toni. Já jsem se tak těšil, až se přemlíknu za čerta a tatínek mi koupil svítící rohy. No to by fakt byla škoda. Tady u toho mám, všichni se tady mají dobře. Rozsvičky jsou velmi zajímavé. Běháme po schodech. Chodíme pravidelně na procházky. Dostávám tady na jíst, dostávám tady večeři, oběd a snídani. Bydlíme všichni v jedné chatičce, ale po pokojích. Děvčata jsou po čtyřech, v jednom pokoji, potom jsou na dvou loužáku, taky jsou děvčata. A chlapci jsou na čtyř loužáku také. Paní učitelky mají taky svůj pokoj, máme tam koupelnu a odpolední klid taky máme. To, abyste byli zdravé a dožili jste se příštího roku. Kdy tak to je dobrý dárek, no. Slavíte v tomto dni den dětí. Dneska je 1. června. Ale jako zítra jako si zaběháme. Takže dneska my vám s paní učitelkou přejeme k vašemu dni dětí všechno nejlepší. Děkujeme. Hodně zdraví. Štěstí a spokojenosti tady na pobytu. A tady jsme vám s paní učitelkou koupili ke dní dětí. Děkuju. Odměnu. Za to, jak jste hodné a šikovné. Za to, jak se nehádáte. Šestkrát! Tak prýma pasta. Ty jsi to věděla! Ty jako kdybys to věděla! Jsi hrudná! Ty jsi hrudná! Tady. Ale já to se plácem. Což potom? Tohle se pak odendá. Tady by to chcelo. Nejhodnější. Michael Jackson, jak tančuje. Michael Jackson. Můžeme. Klaro.